Ahoj lidi, tady Áďa, studio trochu jinak a jdeme se dneska podívat na novinku od Joyka, která mi právě před chviličkou dorazila. Jsou to 10-minutové barvy, který mají 100% kryt šediny. A já jsem si říkala, že když budu u tohohle z toho příjemného rozbalování a zkoušení barviček, tak bych si vás k tomu mohla vzít sebou. Takže voilà, tady máme vzorníček. Ano, takhle krásně vypadá vzorníček. Doufám, že se vám videjko bude líbit. Napište mi do komentářů, čím rychle kryjete šediny vy. A účinně budu hrozně moc ráda, když budu mít širší pojem o tom, co je právě na trhu. Z toho důvodu jsem pořídila ty barvičky a ušetřila jsem vám peníze, protože kdo jiný by to měl koupit a vyzkoušet za vás než já. Tady máme poměr míchání a jdeme na to. Tady jsem si pro vás připravila 2 ultimátně šedé pramínky. A nejdřív si vybereme barvičku, kterou budeme krýt. Jsem zvědavá, jdeme se podívat tedy na tento krásný vzorníček. Bože můj, je tak lehký, je tak malý. Co bude uvnitř? Jdeme se na to podívat. A chtěla jsem to otevřít jako knížku. Tady vidět, že mi to úplně nejde. A už mi konečně došlo, že to musím vyhodit takhle ven. A tady máme krásné barvy, které mají všechny do poslední být schopný za 10 minut krejt vlasy. Ty prameny, které jsem tady pro vás připravila, na mě osobně působí jako spíš takový ten typ odolnější šedin, což se nám tady velmi hodí, protože jestli to má kryjít za 10 minut, tak potřebujeme vědět, jestli to kryje i takovýhle odolný šediny. Vybereme odstínek, za mě zlatý střed, takže 5 by mohla být cajk. Namícháme dle návodu 1:1. Tady uvidíte mou epesní míchačku, 2 gramy a 1:1 k tomu jsou dohromady 4 gramy. Výborně, tak matematiku ze základní školy jsme zvládli. Nevšimněte si, že míchám štětečkem, já vím, je to prasárna, odpusťte, prosím. No, jdeme natřít šedivý vlas a protože mi zbylo dost barvy, pouštím stopky a protože tady mám náhodou ještě jeden blondětý vlásek, tak se podíváme, co nám to spáchá, ale ještě jednou opakuji. Není to určené k tomu, aby to barvilo zesvětlovaný vlas. Tohle jsou dělané barvy na zesvětlovaný vlasy, takže respektujte toto nařízení, děkujeme. Tak, aby kryli a barvili zesvětlovaný vlas, tam jsou úplně jiné technologické postupy, tak prostě proč to nevyzkoušet a nevidět v přímém přenosu za 10 minut, co nám to spáchá. Jsem sama dost zvědavá. Třeba by se to mohlo hodit, že? A uvidíme, co nám vzešlo. Doufám, že jste všichni napjatý jako já. Tady máme za 10 minut, jak se nám obarvily vlasy. Na první dobrou to za mě vypadá hrozně dobře. Doufám, že vám se to taky líbí. Pramínek je fakt krásný. Vážně krásný. Vypadá to dokonce, že by to mohlo i odpovídat té barvě. Ten zesvětlovaný vlas je na první dobrou úplně jinak barevný. A dokonce nám vznikla epesní šedivá, což je teda jako typ pro blondsky, anebo pro ty, co budou chtít ultra studený tón. Tohle je mířený na šediny. A za mě to 5 obarvilo za těch 10 minut úplně dokonale. A přesně tak, jak to mělo obarvit. Neodpovídá to ani 6, ani 4, fakt jako nejbližší výsledek je ta 5. Takže za mě Lumi 10 od Joyka rozhodně na salonu. Ano, i kdyby jenom kvůli klientkám, co vám dorazí pozdě, a nebo kvůli klientkám, u kterých třeba máte hodně náročný dobarvování a najednou zjistíte, že se vám nezakryly prostě 2 mm zrovna u horní pěšinky, tak tyhle Lumi 10 jsou ochotný a schopný vám evidentně dost luxusně pomoct. A jestli vám pomohlo tohleto video, tak budu moc ráda, když dáte like, odběr, napíšete mi komentář, například s nějakým vaším tipem, na jaké téma mám natočit další video. Moc děkuji za váš čas, doufám, že se vám videjko líbilo a já už zase musím běžet, takže zas příště, ahoj.